když stanu a myslím na kovařinu, když jdu spát, tak myslím na kovařinu. Prostě jsem kovař 24 hodin denně. Na začátku devítky, když se rozhoduje každý, jako na jakou půjde střední, tak mě se v tu dobu nějak jsem viděl nějaký záběry z vítkovických oceláren. A chtěl jsem jít právě do oceláren, chtěl jsem dělat v ocelárnách, takže jako na Hutnickou. A jako máma nebyla proti, ale potom přišla jednou, jako že o tom přemýšlela a nabídla mi prostě, jestli nechci dělat uměleckého kováře a zámečníka. A já jsem si uvědomil v tu dobu, že ve všech těch pohádkách a filmech prostě, že se mi to hrozně líbilo, prostě to řemeslo, co z toho leze. A takže jsem se rozhodl jít do Prahy na uměleckého kováře, na střední uměleckou školu uměleckou a řemeslnou. No. Během té dlouhé doby, co jsem strávil na té škole, jsem vystřídal 3 mistry. Z toho každý ve mně zanechal svou stopu, každý mě ovlivnil. Musím říct, že ten první jako asi nejvíc, to byl velká osobnost. Převážně dělám pro ty dřevárníky, pro ty larpaře, hlavně helmy. Většinou stylizovaný na Tolkienovský skřety. Tohle je moje první kovaná helma za tepla. Je z 2mm plechu. První helma za tepla a první helma z dvojky. To je moje osobní skřetí. A tohle je moje zatím poslední práce. Skřetí klobouk. Ten je z 1,5 mm plechu. A tam už je vidět povrchová úprava, jako kdyby to vyráběl skřetí kovář opravdu. Je z 9 kusů. Snýtovaný. Tady jsem se pokoušel vyrábět i 3 nože. Jsou z obyčejný, z perové ocely, z pružiny. Konkrétně z Trabanta. Pak tady mám poslední sekeru, kterou jsem vyráběl na zakázku pro kamaráda. Je to tomahawk. Takový s navařeným ostřím, zase z pružinové ocely, kovářsky zavařený. Není tam vidět žádný lem, že by tam byl svár. Svár není vidět. A tohle je moje úplně první sekera. Jsem pojel takovým pravěkým stylu. Vypadá dost surově, to půrko jsem si dělal sám. A je 2 roky stará práce. Tady jsem i zkoušel motičku na krátké nasadě na klečení v záhonech. Tohle jsou plechové růže, nejsou úplně kovářský. Kovářská růže se říká růže, která je kovaná z masivu, rozkovaná opravdu. Tyhle jsou svařované z plechu a z kulatiny navařenými listy. Je to dost oblíbený kovářský výrobek. Konkrétně tohle je úplně moje první. S tou mi ještě dost pomáhal mistr ve druháku. Co se má na škole? A tuhle už jsem dělal asi o 2 roky později pro sestru k narozeninám. Ty moje kované otvíráky začínají jako kus uřízlého plocháče s provrtanou dírou na konci. Pak to nahřeju a trošku tu díru okolo té díry pomlátím, aby to nevypadalo
vysloveně, že to je vzaný vrtačkou, aby to nebylo úplně pravidelná kruhová díra. Potom si vykovu tady to zeslabení, takovou ty hrany a pak přejdu k tomu, k samotnému takzvanému osazení přes hranu na tu kulatinu, kterou pak nakroutím na ten samotný otvírák, aby to mělo tu otvírací funkci. Lidi pomalu začínají chápat, že, jak se říká, řemeslo má zlaté dno, tak snad se situace zlepší pro nejen kováře, ale jakékoliv řemeslníky, tyhle umělecké. Že to, co ten řemeslník vyrobí, je prostě originál. A nikdo nevyrobí úplně stejnou kopii. Je tam prostě ta ruční práce, je tam, jak se říká, to srdíčko. Když to měl být do toho ten řemeslník to srdíčko dávat. A snad se lidi uvědomí, že prostě ten řemeslník musí jako toho kováře konkrétně, jestli si myslí, že ty ceny jsou moc vysoký, tak musí pochopit, že kovář platí uhlí, elektřinu, tu samotnou práci a materiál. A to se tam potom nasčítá. Close that.